Uvědomte si, že život je krátký a proto si užívejte každou minutu svého života. Neodsuzujte lidi kvůli jejich národnosti nebo barvě pleti. A už vůbec ne kvůli jejich názorům. K změně světu netreba veľa. Stačí malé kroky. A jedným z nich můžeš být aj ty. Nesnaž sa byť niekým, kto nie si, lebo práve tvoja odlišnosť ťa robí výnimočný. Všetci sme rozdielní, ale skúste na chvíľku zavrieť oči a popřemýšľať o dôvodech ostatných. Nevzdávaj sa. Každý na tomto svete je výnimočný. Má talent a preto netreba nikoho odsudzovať podľa toho, aké farby má pleť, akí sú jeho rodičia, aká je jeho rodina a koľko má peňazí. Není dôležité, si má človek pyhy, nebo modré či zelené oči. Dôležité je to, co nosí tady, a ne tady. Nedívejte se na sebe, co se vám kdy stalo, ale dívejte se dopředu na svou budoucnost. Nezáleží na tom, jak vypadáte nebo co se vám líbí. Vždy buďte hrdí na to, kým jste. Vždycky věř sám sobě a neposlouchej negativu okolí, protože to tě může zničit. Nikdy nepřestávej věřit sobě a ti se za svým snem. Choďte za svojím snom, aj keď to bude veľakrát zložité, musíte si veriť, byť trpezlivý a možno sa vám váš sen raz splní. Vše, co se skazí, se dá napravit. Podle toltéckého učení je všechno, co se pohybuje na planetě Zemi, jeden tvor. A pro jednoho tvora by nemělo být zas tak těžké přiznat svoje chyby, poučit se z nich a říct si, pojďme začít znovu, od začátku. Spomeňme si na už dávno zabudnuté slova láska a tolerancia, pretože to sú dve slova, ktoré vám dokážu zmeniť život. Naučte sa odpúšťať si a majte sa radi. Není dôležité to, jestli ste bílí, černí, žlutí nebo zelení. Ale je dôležité to, co máte tady a tady. Není dôležité vyhrát, není dôležité prohrát. Dôležité je sa zúčastniť a nevzdávať sa svoje šance, pretože niektoré šance už nikdy nepřijdou. Život má smysl pouze, pokud máme nějaký cíl. Cíle dosáhneme jen tehdy, když v něj věříme. Nehledejte na lidech rozdílné, hledejte to, co máte společné a tím rozvíjejte své přátelství mezi sebou. Prosím, vyvažte mi štěstí, rodinu, přátelé, zdraví a život, a to slávou, mocí a penězi. Pokud se snažíš být v něčem nejlepší, snaž se o to dál. A dej si pozor, abys nebyl nejlepší na úkor někoho jiného. Nikdy se nevzdávej. Lidé si musí být rovní a nenavyšovat se na druhé. Nebuďte svině a chovajte se k ostatním lidem co nejlépe. Každý z nás je uvnitř dobrý a každý se chce co nejlépe projevovat. Na vzhledě nezáleží, kvůli toho, koho máš rád. Je důležité starat se o sebe, ale ještě důležitější je starat se o sebe. Každý člověk je jako stěhová vločka. Každý je ale na první pohled to vidět není. Každý člověk na Zemi něco znamená. Nebojte se světu říct svůj názor, protože váš názor vás dělá tím, kým jste. Chovej se k lidem tak, jak chceš, aby se oni chovali v tobě. Všichni jsme na stejné úrovni. Miluj svůj život, protože to, čeho se ti dostává a to, co ty dáváš jiným, je stejně jedinečné jako ty. Já mám sílu, která dokáže změnit svět k lepšímu. Čas vás nepočká. Prožijte svůj život tak, jak byste si přáli a nenechte se nikým ovlivňovat. Nesuďte se podle ostatních, běžte za svým snem, buďte sami sebou a neřešte, co ostatní říkají. Umím používat hlavu, ale srdce víc. Pokud si nevěříte, nic se vám nebude dařit, ale pokud si budete věřit, tak se vám všechno někdy podaří. Život je krásný. Nezáleží na člověku, jak vypadá. Ale co má uvnitř? Buďte šťastní a dělejte to, co vás baví a to, co vás naplňuje. A taky si běžte za svýma snama a věřte v ně, protože pak je opravdu dokážete. Neposuzujte lidi podle tváře, podle vlasů, podle oblečení. Posuzujte ho podle jeho duše a srdce. Lidi, mějte se rádi a nežádejte na sebe. Nenechávejte svoji osobnost formovat společností a buďte sami sebou. Nebuďte zaslepeni jen sebou a svými neustálými spory. Otevřete oči a koukněte se na krásu našeho celého světa. No zamyslete se nad sebou, není hned krásnější ten náš svět bez vašeho neustálého pustošení. Nikdy se nikým nenechte zahnat do kouta. Neplatí to, co si o vás myslí ostatní,
ale platí to, co si o sobě myslíte vy. Jsou dva typy lidí, moudří a hloupí. Jedno z toho je dar a jedno prokletí. Ovšem, co je z toho dar a prokletí? Důvěra sama v sebe je klíč od úspěchu a vítězství. Každý den mysli pozitivně a nezahltuj si svou mysl tím, že budeš myslet na nějaké zlé věci a na špatné myšlenky. Jsme jedna jediná země. Nikdy jinčí země nebude a té naší země bychom si měli opravdu vážit. Důvod myslet si o lidech něco špatného, ale důvod, čímž změníte svět, je jen ve vás. Je to myšlenka anebo názor. To je už jen na vás. Myslíte si názor? Tak to je dobře. Zamyslete se nad tím, jak se budete chovat k ostatním lidem, protože se k vám můžou chovat stejně, jako vy k ním. Být skutečně inteligentní neznamená vědět všechno na světě, ale znamená to pomáhat si a neválčit proti sebe. Najdi cestu jako ostatní, buď sám a buď originální. Nechovej se k ostatním lidem jako k smetí, ale chovej se k ním tak, jako by si chtěl, aby se oni chovali k sebe. Myslete na to, co pomůže všem a neuškodí ničemu. Být single neznamená být slabý, znamená to být dost silný na to čekat na toho pravého. Podajte si ruky a dokážete všechno, co jste chceli. Svět můžete změnit, jedině vy. Opravdu chcete, aby tento svět vypadal takhle, nebo ho společně změníme? Nenávist je jako čepel. Když vás zasáhne do srdce, zůstane pod ní velká jizva do konce vašeho života. Všichni, ať už bohatí nebo chudí, zdraví nebo nemocní, jsou si rovní. Když jste chudí nebo bohatí, nemáte nic na přátelství.